Výchovný pohlavek dítěti ano nebo ne? V létě má být předložena novela zákona Ministerstva spravedlnosti, která, bude-li přijata, zakotví nepřijatelnost tělesného trestání dětí. Postihy v případě porušení ale rodičům nepřinese. Má taková právní norma smysl? Mají zákony pouze vychovávat? Téma pro psychoterapeutku a ředitelku centra Locika Petru Vinčovou. Dobrý den. Dobrý den. Platí stále v Česku škoda facky, která padne vedle? Bohužel ano, my v Locice vlastně toto znění upravujeme na to, že škoda facky, která padne, protože i facka má velmi závažné dopady na dětský vývoj a psychiku. 63% rodičů v Česku používá fyzické tresty v rodině. Co to vypovídá o naší společnosti? Vypovídá to o tom, že máme vysokou toleranci k násilí v blízkých vztazích. Ale naštěstí v poslední době se ta čísla poněkud mění, protože sice nadpoloviční většina rodičů stále používá běžné výchovné násilí, to znamená facky, pohlavky, strkance, tahání za vlasy při výchově svých dětí, ale už mluví o bezradnosti. Už pouze 5% rodičů mluví o tom, že to je dobrý výchovný postup, ostatní mluví o tom, že tyto výchovné postupy v uvozovkách vlastně používají v situacích, kdy si neví rady. Proč tedy jsou špatně tyhle postupy? Pokud jsou fyzicky přiměřené? Tyto postupy, jak jste správně řekla, vlastně vůbec nepatří do výchovy, protože narušují základní pocit bezpečí dítěte a vlastně výchovu komplikují, znemožňují. A když je používáme při výchově dítěte, tak dosáhneme úplného opaku, než většinou dosáhnout chceme. Zpravidla chceme, aby z našich dětí vyrostly šťastné, sebevědomé, úspěšné bytosti, a pokud budeme používat tělesné tresty, tohle běžné výchovné násilí při jejich výchově, tak dosáhneme pravého opaku. Vyrostou z nich děti s daleko větší dispozicí k duševnímu onemocnění, k problému ve svých budoucích vztazích, budou méně sebevědomé, častěji budou agresivní a velmi výrazně to poškodí i náš vztah s dětmi. Fyzicky jsem dítě nikdy netrestala, to opravdu jakože nikdy. Na druhou stranu přiznám se, ve mně vyvolává nevoli to, že by mi do tohoto měl mluvit stát, který by mimochodem bez pomoci neziskovek by byl doslova nahraný při řešení řady palčivých sociálních témat a problémů. Tak jak byste mi to vysvětlila? Proč mi do toho stát má mluvit? Stát vlastně ukotvuje a toto bude ukotvené v občanském zákoníku, ne v trestním zákoníku, nějakou společenskou normu. A my na tu společenskou normu při práci právě neziskové, když pracujeme s dětmi, které doma zažívají násilí, neustále narážíme. K nám do Lociky velmi často přichází rodiče a ptají se nás, jak moc může rodič svoje dítě být, aby to bylo v pořádku. A tu samou otázku nám pokládají například i soudy, OSPODy, nebo lidé, kteří se ozývají na naší linku a ptají se, v jakých případech už mají třeba zasáhnout do násilí, které probíhá u sousedů. A k tomu, aby jsme dosáhli nějaké společenské změny, je potřeba, aby jsme se jako společnost jasně dohodli na tom, že násilí je nepřijatelné, a to i v podobě například třeba facek nebo toho běžného výchovného násilí, protože dokud máme v občanském zákoníku ukotvené, že je dítě možné přiměřeně trestat, tak bych vám nepřála vidět, jak si tu přiměřenost představuje velká část rodičů. Rozumím tomu a samozřejmě velký problém nastává ve chvíli, kdy lepanec přes ruku přerůstá v násilí a v soustavné ponižování dítěte a v jeho týrání. A je samozřejmě, alespoň to tak cítím opravdu upřímně, nemístné dítěti působit jakoukoliv bolest. Ale ta otázka zněla, proč by mi do toho měl mluvit stát? Protože stát může stanovit tu společenskou normu a násilí v blízkých vztazích je něco, co je potřeba nejprve kodifikovat, aby se změnilo chování lidí a teprve následně se změní hodnoty v té společnosti. Je to podobné jako například s kouřením. Já když mým 12-letým dětem vyprávím, že když já jsem nastoupila do práce, tak bylo běžné kouřit v kanceláři, tak se na mě s údivem dívají, v jaké společnosti jsem to žila, protože pro ně už je naprosto normální, i když jdou s kamarády se posadit do restaurace, že kouří venku. A my něčeho podobného potřebujeme dosáhnout v oblasti násilí v blízkých vztazích, ale já se domnívám, že bez nějakého odvážného politického gesta, bez toho, aby byla vlastně tato myšlenka skutečně vepsána do legislativy, ta společenská změna není možná. Kdyby se to posunovalo pouze na jednotlivé
v jednotlivých případech lidí, tak to potrvá desítky let, možná stovky, než dosáhneme toho, že všichni budeme považovat za nepřijatelné vlastně způsobovat dětem bolest. Sama jste říkala, toto politické gesto se promítá do občanského zákoníku, nikoli do trestného, tím pádem je to zákon bez trestu. Není to imperfektní norma, neúplná, nechybí něco, když nezakotvuje postih pro toho, kdo tak důležité ustanovení poruší? Ne, naopak je velmi důležitá, protože víme, že tresty nefungují. Tresty nefungují sami o sobě, ale toto deklaratorní vlastně ukotvení té společenské normy nám potom umožňuje, že většina rodičů se bude k tomu stahovat. Nebudou už sedět na ulici například situace, kdy rodič je vystavený nepřímému tlaku, aby své dítě třeba tělesně potrestal v okamžiku, kdy má záchvat vzteku. Většina společnosti chce patřit mezi slušné lidi a tento zákon bude velmi jasně říkat, že pokud chcete patřit do slušné společnosti, tak není na místě dětem dávat facky, pohlavky, třást s nimi, ani jiným způsobem je tělesně trestat. Mají ale zákony jen vychovávat, k tomu by spíš vláda měla použít nějakou kampaň, ale zákon? A o tuto bude určitě velmi důležité doplnit. O informace, jak vychovávat vlastně děti jinak i o možnost například zavolat, poradit se nebo o některé programy, které rodičům s tímto pomohou. Ale ten první důležitý krok je jasné prohlášení, že tělesné tresty, fyzické tresty vůči dětem jsou nepřijatelné. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka vloni řekl, že pohlavek může dítěti ve výjimečných případech nastavit mantinely ve výchově. Aktuálně CZ řekla taky policejní psycholožka Čírtková toto. Fyzický trest, když je přiměřený, může v určitých věkových skupinách fungovat, pokud není doprovázený psychickým násilím, které je devastující. Například u malých dětí je plácnutí po zadečku jasnou a okamžitou reakcí a může být daleko užitečnější než dlouhé domlouvání či neverbální komunikace. Tak nemají pravdu? Já se domnívám, že nikoliv a že to bylo velmi nešťastné politické gesto a signál ke společnosti. A zároveň víme, že většina tělesných trestů se odehrává právě u dětí do 6 let. Nejčastější jsou vlastně fyzické tresty u dětí ve věku mezi 2 a 4 lety. A když si to představíte z pohledu dítěte, tak dítě je vlastně v té době nejzranitelnější. Vyvíjí se mu nervová soustava, mozek je plně odkázané na své rodiče a biologicky i psychologicky očekává, že u nich bude v bezpečí, že ho rodiče budou chránit. V okamžiku, kdy místo toho přijde z jejich strany zranění, ponížení, tak dítě ztrácí nějakou základní jistotu v tom, že svět je bezpečné místo a jeho vývoj se začíná odchylovat od běžné normy. Jsou dnes výzkumy, které dokazují, že mozek dítěte, které je v dětství takhle opakovaně trestané, to znamená, že není týrané, ale dostává například plácnutí pravidelné ne přes zadek nebo facky, tak mozek tohoto dítěte se vyvíjí podobně jako u týraných dětí a přináší to celou řadu dalších komplikací. To dítě potom vyrůstá vlastně v pocitu neustálého ohrožení, může mít potom problémy se soustředěním, s agresivitou ve škole, daleko horší třeba školní výsledky a ty problémy se na sebe začínají nabalovat. Ale vlastně by stačilo na začátku respektovat vývoj dítěte, jeho základní potřebu bezpečí a blízké vztahové vazby s rodičem a nenarušovat jí něčím, co jsme si historicky zvykli dělat, ale dnes už víme, že ve výchově dětí velmi neefektivní. Tedy dlouze se i s tak malým dítětem domlouvat, tak byste mluvila o dítěti mezi 2 a 4 lety? Rozhodně ne. On panuje takový mýtus, že buď to budeme děti tělesně trestat nebo s nimi dlouze rozprávět. Co je mezi tím, co funguje? Většina dětí je vlastně úzce navázaná na své rodiče a chovají se především podle toho, co vidí, čtou naše neverbální signály a existuje... No malé dítě určitě ale nevidí třeba rodiče, který si lehne uprostřed obchodu a má tam záchvat v steku. Ano, a od toho je rodič, aby mu pomohl vlastně záchvat steku souvisí s nezralou nervovou soustavou a je velmi důležité, aby to rodič věděl a pomohl dítěti vlastně ze seberegulací. V těchto situacích daleko více, než dostat pozadku, funguje to, když rodič přijde k dítěti, dostane se na jeho úroveň, řekne mu, že je tam
s ním a pomůže mu vlastně ten afekt zvládnout. Je velmi i důležité to, aby třeba tomu rodiči pomohlo okolí, nevystavovalo ho tomu nepřímému tlaku, že už se má dítě srovnat, ale naopak mu dalo nějakou podporu, například pomohlo odvést pozornost toho dítěte.